Tady Aleš? Ano, je tam. Tady. Aleši? Tady. Aleši? Došlo k nějakému nedorozumění. Já jsem z toho úplně dezorientovaná. Můžeš se mi laskavě dívat do ksichtu, když s tebou mluvím? No to právě nemůžu. No tak to seš druhej. Já jsem jim velkoryse nabídla, že jim tu scénu odehraju nahá. Oni se ke mně najednou začali chovat jako k nějakému šuntovi, co přitah tamhle čokl z popelnice. Miláčku, ale oni to nechtějí. Co nechtějí? Oni nechtějí, abys tu scénu hrála nahá. Taková nabídka se přeci neodmítá. Chtějí, abys to hrála oblečená. Ježiš, tak je v tom rozdíl, jestli budu nahá nebo oblečená. Ta scéna se odehrává v posteli, proč bych nemohla být nahá? Je to odpoledne. Já to nechápu. Dřív všichni chtěli, abych ukazovala kozy. Co se najednou změnilo? Máš oheň? Marie Stuartovna prostě nemůže mít silikony. Kdo řekl, že hraju Marie Stuartovnu? Hraješ ji. No dobře, ale je to stylizovaný. Mluvím česky. Když Marie Stuartovna mluví česky, tak může být i nahá mít silikony. Ne, Herko, co tady vlastně děláš? Máš hájit moje umělecký zájmy. A ne si tady masírovat špeky. Dobře. Víš co? Já jim řeknu, ať se to natočí dvakrát. Jednou oblečenou verzi, po druhé nahatou, oni si potom vyberou ve střížně. Aleši, ty jsi zasraný diplomat. Tobě kozy v životě neukážu. Já už jsem je viděl. Cože? Co jsem je viděl? Buví, co jsi viděl. To byl jenom začátek, to, co jsi viděl. Pouhej odvar. Nazdar. Dobrý den. Nazdar.